Já bych se popsal jako obyčejný kluk z vesnice. Je to jediný, co umím, takže jenom tancuju, jsem hodně omezená. Já už když jsem šel na casting, tak jsem řekl, že motivací jsou peníze. A mě trošku do toho nutí, tak mě se tak jako nechce. Říkal jsem, aspoň ať jedna vystoupí a naštěstí se to stalo. Podívej se na mě a podívej se na ní. Jeden večer jsme tam seděli na gauči a oni tam po sobě se ještě plazili a já říkám tam, že tak sobě se bude. Fakt děti, že mi přáli smrt, že to bylo hrozný, že? Z začátku jsem tě neměla ráda, jsi mi nesympatická. Chtěl bych vlastně do toho fakt jít na 100% a střihnout si nějaký zápas. Extrémní bizár. Všichni se tomu smějou. Doteď nevím důvod, proč je to obou strany. Vinku, ty mlč. My jsme byli jeden podle mě z mála párů, který se pohádal kvůli tomu, že nám na sobě něco vadilo. Vítám vás u prvního dílu nové série Behind the TikTok. Dnešním hostem je Zbyněk a Sabina z Love Islandu, já vás vítám. Děkujeme, ahoj. Jak se máte, ostrovaní, zpátky skvěle, v Česku? Skvěle, je moje zima, takže... Mně je neustále zima, ale taky jinak první jsme spolu zatím. Ne, hele, máme se fakt skvěle, jsme tady teprve tak týden zhruba, ale nějak jsme se aklimatizovali a zatím dobrý. Jaký to je být takhle zpátky v realitě mezi lidma z tepla do zimy? Jaký to byl, jaký byly první pocity, když jste se vrátili zpátky do Česka? První pocity, tak bylo to příjemné, protože hnedka první, co jsme udělali, tak jsme jeli každý za svýma rodinama, takže jsme se po dlouhé době viděli s rodinama, nebo takhle po dlouhé době. S některýma jsme se už viděli tam, protože přijeli na finále, ale šli jsme vlastně za celou rodinou a potom jsme se vrátili k sobě a je to, ne že nezvyk, ale najednou prostě z neznámého člověka seš, jdeš třeba po městě a už tě lidi poznávají, chtějí se fotit, tak je takový příjemný, udělá mi to radost. A fakt je to takový nezvyk, ale z toho příjemného hlediska, že to není nic, co by mi vadilo. My jsme byli takový zavřený první, já nevím, 4 dny. A pak Zbyňa, že potřebuje zimní oblečení, tak jsme vyjeli na Chodov a tam nám to podle mě došlo. To bylo hustý. My jsme vystoupili z té garáže a než jsme se dostali k obchodu, kam jsme chtěli. My jsme šli do Alberta první. A ty si říkáš, to jo, nemůžu jít do toho Alberta a pak se vracet s těma taškama zpátky, ale to prostě nejde. Jako, tam nám to podle mě došlo, nějaký třeba 4., 5. den, si myslím. No a kolik lidí vás takhle zastavilo, teda z cesty od auta do obchodu? Ono to začalo tak, že jsme šli, všiml si nás první člověk, ten nás zastavil a mezi tím, než jsme se vyfotili, tak tam stála fronta. Takže to bylo takový zajímavý, pak jsme zase kousek popošli, zase se chtěl někdo vyfotit. Ale pak... je hustý, že to věkový rozmezí, je to ano, jsou to třeba teenageři ve věku třeba 13-14 let, a pak to jsou dospělí chlapy kolem třeba 35, jakože to rozmezí je úplně neuvěřitelné, to jsem vůbec nečekala. Ty už jaká vlastně věková skupina na tenhle film koukala, no, že jo. Asi veškerý generace. S dětma, prostě rodiče s dětma tam s náma fotili, měli dítě v kočárku a že manželka na to kouká. To je hustý. A jako, jak vás jako oslovu, jako Zbyňku, Sapčo, křičí po vás po celém Chodově, že celý Chodov se otáčí. Oni si myslí, že už nás znají z televize, jakoby jo, ale fakt, že to je, že už hnedka oslovujou, že Zbyňku sam. Což je příjemnější, teda musím říct. Jako jo, ale je to takový divný, protože oni si myslí, že nás znají a my je vůbec neznáme. Takže by bylo lepší, by ti říkali pane Vlček. Pane Vlček, můžete se se mnou vyfotit? Vy jste z té televize, pane Vlček, můžete se se mnou vyfotit, prosím? Mně to přijde krásný, že prostě nás takhle osloví jako jménem. Jo, je to takový, jakože i když přijeli třeba rodiče, pro nás cizí, ostatních jako ostrovanů, takže otinky máma Sapčo Zbyňo a my úplně co? Musí být prvotní šok, no. Kdybyste se měli jeden představit, kdo vlastně jste, tak Sapčo, začneme u tebe? Takže jsem Sabina. Ano. Fakt. Aha. Nová informace, píšu. Jsem Sabina, je mi 23, ráda tancuju, je to jediný, co umím, takže jenom tancuju, jsem hodně omezená a našla jsem si nového přítele, Zbyňka. Vlčka. Z hlavy. Toho Vlček, prosím. Z Kozlova, respektive. No a mám krásnou, zdravou rodinu. No a já bych se popsal jako obyčejný kluk z vesnice. Z Kozlova. Nehraj si tady na... Nehraj si na nic, fakt, jakoby obyčejný kluk z vesnice, který se věnuje odmala bojovým sportům. Dělal jsem judo, teďka je to MMA a ještě jsem poslední, možná to ani není ještě rok, ale věnuji se taky modelingu. Takže bojový sporty jsou u mě na prvním místě
a potom jsem se týka začal věnovat tomu modelingu trochu. Jo, takhle. Mě by zajímalo, jak na to reagovali lidi z vesnici, když se vrátil zpátky. Bo tam, jak je známo na té vesnici, vždycky tam se všechno probírá, vždycky na náměstí se sejde parta lidí a probírají to, tak... To ano, to se u nás děje, ale já jsem fakt přijel domů a nevylezl jsem z baráku, že jsem byl jenom doma a pak jsem přijel k babičce, k druhé babičce, takže to, s ním jsem se ještě nesetkal, ale myslím si, že když pak někoho potkám, tak jako budou si ukazovat, protože už jsem se s tím párkrát setkal, protože taky už mám nějaký úspěchy za sebou právě z toho juda, tak tam taky vždycky oslovovali, jakože to je on, to postrachy, postrachy. Je mi to jasný. Sabi, začneme u tebe. Proč jsi se přihlásil do Love Islandu? Jaký byl ten tvůj motiv? Fakt najít lásku, nebo nějaký kariérní postup, že spousta účastníků, jak z první řady, tak z druhé řady tam šla z důvodu to, že má to jakoby, jsi v televizi, jsi vidět, rostou nějakým způsobem čísla. Takže nějaký kariérní postup, nebo láska, nebo jaký bylo to tvoje moto hlavní? No, mě tam přihlásila kamarádka, já jsem o tom nevěděla. A pak, když mi vlastně volali, tak já jsem člověk, který úplně neumí říkat, nebo velmi těžko jsem říká ne. Mm-hmm. Takže já samozřejmě, když mi volali, tak jo, jasně, můžu přijít. Tak jsem si takhle prošla nějakýma jako castingama a focením. Pak už jsem se dostala do situace, když jsem si říkala, sakra, co už nejde vycouvat. Tak jsem si říkala, co by mi to mohlo jako... Co bych z toho mohla jako mít za radost tam mít, jako, protože tady už jsem měla něco jako rozjetýho, měla jsem tady jako tancování, nechtěla jsem úplně od toho odcházet. První poput byly určitě zážitky, protože když jsem vlastně koukala na tu první sérii, tak těch zážitků je tam nespočet a to bylo i to, co se mi osvědčilo. To, co jsem tam zažila, jsem nezažila za snad celý svůj život. Opravdu randička, co nám tam chystali, jak to vůbec chodí, natáčení takovýhle reality show, fakt hustý. Co se týká Instagramu, já jsem do té doby přidávala jedno storyčko za 14 dní za měsíc, takže s tímhle jsem jako upřímně moc nepočítala, protože když jsem na to začala koukat, tak vlastně jim ani čísla nějak extrémně nerostly. Takže já jsem věděla, nebo spíš počítala jsem s tím, že tady z toho hlediska z toho nic moc nebude. Ale je to hustý, co se teda stalo. Neříkám, že to je nepříjemný, je to příjemný překvapení, ale určitě s tímhle s tím jsem vůbec nepočítala. Takže vlastně i ta práce s těma sociálníma sítěma je ty pro tebe něco novýho, že vlastně že musíš dávat storyčka ze svého života, nebo nějaká ta vlastně ta vazba tím, že ty přijdeš z toho ostrova, najednou na Instagramu máš tady boost lidí a teď už to asi není jako jednou storyčku dávat denně. Já určitě to zatím neberu, takže něco musím. Když nechci, tak mi nevadí nic nepřidat, ale zatím se to mám docela nasypaný. Ale protože mě to zatím docela baví a... Hlavně ty lidi vás navíjí, ty lidi chtějí vědět. Je strašně vtipný, když jsem třeba byla venku s Tamčou, vyfotili jsme se spolu a lidi, kde je Zbyněk? Prostě, jak to hnedko všichni řeší. Já jsem ho doma. Úplně, je to fakt hustý. A ty lidi jak tě jakoby popohánějí, chtějí vědět, co děláš, chtějí vědět, jak se máte, tyko máme pejska, chtějí vědět, jak vypadá pejsek, tak tě jakoby to motivuje a úplně jako se těšíš na to, až to ty lidi uvidí, že to je vlastně strašně jako super. Jako máte koupelnu. No a zajímá je strašně moc. Bydlíme, jestli bydlíme spolu. Taky co ty děti prostě. Nejčastější otázka, budete mít miminko. Fakt jo, no. Jestli budete mít miminko. Jo. Musíme vyřešit ty děti ještě. No to byste měli vyřešit. Zbyňku, jak to bylo u tebe teda? Pane Vlček, teda budu zjistit. Ne. Hele, já byl úplně upřímný. Já už když jsem šel na casting, tak jsem řekl, že motivací jsou peníze. Takže... Prostě vyhrát. Jako. A Zbyňku, kde jsou sakra ty peníze? To je druhá věc. Ty 2 miliony, to je hezký, víš? No, tak to je fakt jako, no to je jedno. Takže moje motivace byla peníze, potom... Taky určitě nějaká zkušenost nová, protože jak říkala Sabča, to, co jsme tam zažili za ty 2 měsíce, jsem nezažil za celý můj život. A taky zážitky teda, noví kamarádi, ale samozřejmě je to show o lásce, s tím tam musel jít každý, že i musel s tím počítat, že se to tam může stát a může se to tam ten člověk najít. A ty jsi s tím počítal? Já jsem s tím nepočítal. Rozhodně jsem s tím nepočítal, ale pak když přišla Sabča, tak já jsem se úplně rozářil. Myslím si, že šlo i vidět, že jsem se změnil. No okamžitě tam jsi se rozářil, jak vlastně no. Už u toho ohniště. U toho ohniště si úplně zářil. Víš, se mě vykrala. A já vedle něj. Čau lidi. No takže jakmile přišla Sabča, tak vlastně pak jsem si až uvědomil, že tyjo, se to tady dá najít.
a podařilo se mi to a jsem to hrozně rád. Už se nemusíš snažit. Ona přišla na sebe, mě vybrala, já jsem vlastně nemusel dělat nic. A měl jsem o kufr víc zlata. Já jsem o kufr víc. Já jsem vedle koho sedět zpátky, taky pozitivnější. Kolikakoliv jste si prošli na tom castingu? Jak dlouho trval ten casting, než vám řekli, pane Vlček, Zbyňku, jdete na ostrov, zbalte si kufry? Já jsem byl na jednom castingu a potom se mi nějak 2 měsíce neozvali. A po 2 měsících se mi ozvali, že jsem se dostal mezi nejužší výběr a tam už jsem šel jenom na focení. A po tom focení už mi zavolali, nevím, tak to bylo třeba po focení 14 dní, že jsem se dostal. Takže já jsem byl na jednom, potom 2 měsíce jsem o nich vůbec nevěděl a po 2 měsících se mi ozvali a tam už jsem šel na focení a pak jsem se dozvěděl, že, mě, že jsem základní desítce. Jo. A jak dlouho jsi měl na to si zbalit kufry? 14 dní se celá. No to si docela dobrá doma. Já jsem to měla horší. A ty si říkal, že jsi to měla horší několik kol, tak to nechápu, jako jestli tady... Protože já jsem... To Juda si ukázal tam na tom castingu? Tam jsem nic neukázal z Juda, ale já si taky myslím, že... Mě taky říkali, že je víc kol, ale já už když jsem šel poprvé, takže už to bylo nějaký finální. Takže, já nevím, každý to má asi trošku jiný. No já jsem to měla těžší v tom balení, já jsem byla první nějaký jako pohovor, rozhovor jsem měla vlastně přes kamerku se Šárkou z produkcí. A pak si mě pozvali na focení a na takový pidi rozhovor asi s režisérem a tak, takže to jsem byla, tak to jsou už vlastně 2, se tak dá počítat. No a pak už jsem taky měla finálový focení, jediný co tak tím, že jsem tam šla jako bombshell, tak jsem se to dozvěděla asi 4 dny předtím, než jsem letěla. Takže já jsem byla úplně, co teď? 4 dny a řekli ti rovno, že jsi bombshell, nebo že pojedeš tý základní? Já jsem ani nechtěla být základní sestavě. Já zase nechtěl být bombshell. Já jsem chtěla letět co nejdál jako konci, no co nejblíž konci Love Islandu, protože jsem chtěla být co nejvíc jako s rodinou a nechtěla jsem být tak dlouho pryč, takže jsem prosila, abych mohla přijít jako co nejdíl to půjde. A to úplně nevyšlo, nakonec jsem za to ráda, no, že jsem docela jako na začátku, já nevím, v průběhu už... půlce si myslím nějak... No pozor, ne. Už po 14 dnech, po 14 dnech. Prvního měsíce. Jo, v půlce prvního měsíce, no, na začátku druhý, byl první týden jsem tam nebyla a pak jsem přišla ve středu. Hele, a jaký to bylo vlastně, když jsi říkala, že jsi na to koukala? Mm-hmm. Tak teď na tom koukáš, na tom počítači nebo v televizi na to koukáš a teď sám ocitneš na tom ostrově. Je to větší, než to vypadá v televizi, bo to přišlo, že to je ten prostor je menší? Nebo menší. Jaký? Menší? Jo, strašně moc menší. Větší bordel. Co jsem měla říkat? Oni jsou v telce mnohem víc ošklivější. Naživo jim to fakt slušelo víc. Zbyněk úplně obrovský. To jsem vůbec nevěděla, že je takhle vysoký. Já jsem tam docela... Počkej, tak takhle obrovský. To ne, láska. Cože? Já když jsem tam přišla, tak já jsem se těšila. A možná i to bylo to, proč jsem působila třeba arrogantně. Já jsem tam přišla docela jako dobrý, s Vaťahem na zádech, extrémně srbená, to mi hned vyčetl. Jo, protože ona jsem vedle, šla, ona... A Tamara úplně si hezky narovnaná vedle ní. Jo, oni jak přicházeli po tom molu, tak jsem fakt zrbená. A pak za mnou přišel David, dobrý. Nechceš jí říct, ať se narovná aspoň, že fakt ona tam přišla úplně takhle zrbená. No ale já jsem se na ní těšila, jo, úplně ahoj Tinko, ahoj Denča, ahoj všichni. A oni úplně... Bomčel. Co si myslí jako ta holka, že teďko přišla a co jako... Bylo to jako docela facka. Na to, jak se tam člověk těší, tak to pak byla facka. Takže jsem pak jenom seděla v obýváku a říkala jsem si, ty vole, kam jsem to přišla. A říkám Zbyňkovi, já ti to ulehčím, ber si Sáru, já tady nebudu prostě. Takže to fakt bylo jako... nepříjemný. Ten začátek byl fakt nepříjemný. A láska pak přerostla přes hory, no to je hezký. Mě by zajímalo, kdo vlastně, samozřejmě i ty sociální sítě se tím pojí. Kdo se vám staral o vaše sociální sítě, když jste odjeli na ostrov? Já jsem řekl 2 kamarádům, takže, ale to jsou lidi, kteří se Instagramu nevěnují. Akorát dal jsem to jednomu prvně, ale pak ten druhý má takový dobrý vtípky. A fakt, co jsem se díval zpětně, tak já jsem se u toho chechtal, co tam dával, protože vždycky dal nějaký storyčko a k tomu ještě nějaký fakt jakože super komentář a já jsem se nad tím fakt chechtal. Takže já jsem dal 2 kamarádům, kteří říkal jsem jim prostě, ať to sypou. Když už taky jsme tam, tak taky myslím, že každý toho chtěl nějak, co jsme se bavili na vile, tak už z toho Instagramu využít. Takže já jsem říkal, ať to prostě sypou a taky tam, ať nejsou takový, že jenom nepřezdělujou. Protože to prostě mi přijde, že to není zajímavý, takže právě jsem to dalil takým lidem, kteří jsem věděl, že to udělá nějakým způsobem i za trošku zajímavý. Tak samozřejmě, Zbyněk se má dneska dobře, Zbyněk si dal k snídani vajíčka. No právě, že tohle ne, ale že fakt to dali takovou vtipnou formou, to pojali a za mě to
to zvládli úplně perfektně. Tak jsi spokojený, takže kamaráda můžeš pochválit za svou práci. Jo, oba dva můžeš pochválit. Sapču, kdo se stará o tvůj Instagram? Já jsem to měla úplně naopak, jak zvindě. Já jsem to dala svojí velmi dobrý kamarádce, Nikče. Ona je atletka, sportovkyně a věděla jsem, že ona víc se mi líbí. A naopak si mi říká, že hlavně tam toho nedávej moc, jako zase to tolik, jako dej tam pár fotek. Úplně odlišný jsme to měli. Já opravdu jsem přidávala jednu fotku za půl roku, fakt jako strašně málo. Já jsem vůbec tam nebyla jako nějak hodně aktivní. To jsem jako nechtěla to teď úplně jako změnit strašně moc, taky říkám, hlavně to nějak jako nepřeháně, jako uvidíš, nechávám to úplně na tobě. Vlastně jsem jí ani žádný jiný instrukce nedávala a Nikča se toho chopila úplně perfektně, takže já jsem spokojená. A co TikTok, Zbyňku? Ty jsi točil už předtím nějaký videa na TikToku, jsem koukal, jestli odjel tam pární video takhle z rukou, jak u každé žíly. To mě nejvíc bavilo. Ježišmarja. Takže tvoje kariéra TikTokera vlastně, to už jsi takový mini TikToker už v té době byl, jsi byl na ostrově. Fakt ale mini, fakt jakože miniaturní. Začáteční takový, jo, no. Level jako mě to bavilo to sledovat, pak už zase měl chvíli, že jsem na tom strávil fakt strašně moc času, takže jsem byl takový, že jsem si to odinstaloval, nechtěl jsem tam být, ale mě ta tvorba fakt bavila a něco tam přidával a fakt to nebylo nic pravidelného, vždycky jsem něco projel, nebo dělal jsem plavčíka, tak jsem dával hodně věcí jakoby z plavčíka, protože jsem viděl, že tohle se tady ještě nikdo nedělá. Tak, taky chtěl jsem natáčel ženskýho v plavkách nebo co? No, to mě taky zajímalo, co jsi dělal, jako. Když by ženských spíš chodili babičky, ale můžu ti ukázat videa. Ty jsi to neviděla? Ne. Ty jsi to neviděla, jo, ještě? Já taky no, takže z plavčíko, právě z plavčíka ty měli celkem dosahy. A, takže ten TikTok, ten jsem jim dal taky a chtěl jsem, aby něco předávali a ten TikTok mi taky narostl celkem dál. Tak on je člověk asi omezený v té době, vlastně má jenom ten materiál, co mu dá Nova asi, zbylej. Jo. Vlastně tam na ten TikTok asi není moc kontentu, jak na Instagram, protože že jo, Instagram tam máš jenom fotky a to prostě sypeš pořád, ale ten TikTok, tam to není o fotkách, to musíš předávat ty videa, takže tam toho kontentu z toho Love Islandu moc nebylo. A ty Sapče, ty si říkáš, že TikTok vůbec nemáš. Jo, jako to jo, to mám, pozor. Má, jo. Pozor. Pozor. Patrně, ale ten jsem nikomu nedala, to mě ani nenapadlo teda. Mám tam 4 takový úplně šílený videa, nekvalitní. A Zbyňa mi říkal, že mi s tím pomůže. Takže začíná i tvoje kariéra TikTokera teď. No, úplně nevím. Dancing nějaký TikToker? Jo, to by mě bavilo. Asi možná nějaký taneček. To dělej, tak to prostě dělej nějaký. To musí dělat. Couple dance si udělejte spolu. No jenom, že on mě trošku do toho nutí, tak mě se tak jako nechce. Nechce, pro dítě, věď s tím, no. Já tě nenechám, že si kdyby si aspoň trošku nechal, tak to třeba to půjde. No, takže zatím TikTok úplně ne, ale uvidíme. TikTok. To je teda TikTok? TikTok nebo TikTok to je? Je to TikTok, ale ona říká TikTok. To jsme z Prahy, no to vidíš. Máme svůj svět tady. No, takže TikTok teda můžu očekávat od tebe. Jo, něco určitě jako natočím, to jo, mě to jako baví, ale... No, mě by zajímalo, jak to bylo vlastně na vile s nějakým, byste měli mobily k dispozici, která kde bylo asi nebylo připojení k internetu, ale na fotky, na nějaký videa. A za váma, protože jo, samozřejmě bylo spoustu videí jako na TikToku, ohledně Love Islandu, nějaký tanečky, challenge, to jste dělali. Tak to za váma, kdo přicházel z produkce, to s váma natočí, nebo tam byl nějaký člověk, který se o to stará, nebo vám řekli, vám people SMS, ale Zbyňku, Sapču, udělejte tady taneček takovýhle. Ne, tak my jsme měli samozřejmě ty telefony, kde, jak říkáš, nebyl přístup vůbec k ničemu, když jsme se snažili tam občas dolovat něco, tak to nešlo. Měli jsme tam jenom zprávy od produkce a měli jsme tam foťák, takže my jsme si hodně věcí fotili, točili sami. A když jsme ty fotce nebo videjko dali srdíčko, tak se právě uložili do nějakého souboru, který pak chodil těm našim strážcům sociálních sítí. Takže v tomhle tom to bylo jako fajn, že jsme si tam mohli kdykoliv cokoliv vlastně natočit nebo vyfotit. A co se týká těch TikToku? Vyňku v klidu, neboj. Tak to za náma přišel Peter a něco nám vždycky natočil. Peter, takže Peter se tam takhle to, vám to točil, takže vám vždycky řekl, Zbyňku, tady to uděláte, ukázal vám vlastně nějaký jo, video. Jo, on s náma vlastně jakoby moc mluvit nemohl, aby nám nepřinášeli nějaký jako vlivy zvenku, takže opravdu jenom na chvilku vždycky přišel, měl seznam, co s náma chce natočit, to s náma natočil a zase odešel. Šel pryč, takže vůbec, a zkoušel třeba někdo, napadlo, jako zkoušel jo, se já jsem smůr, pane Bože. Mlčel, nedal se chlapec. To je dobré, že vám něco nic neřekl, abych to asi nevím. Já myslím, že ta pokuta by byla tak veliká, že ta motivace nám nic neříct byla. A dva měsíce na Kanárech, to je hezký.
Když jste dostali zpátky do ruky mobil, tak co bylo první, co jste udělali na mobilu? Šli jste na Instagram a podívat se na, nebo jaké, co jste teda vlastně, jestli jste šli na Instagram, podívali jste se, kolik vám vyrostly čísla, nebo jste volali domů rodičům? Já jsem první volala domů a pak jsem projela e-mail, protože jsem se potřeba podívat kvůli škole, kvůli práci na e-maily a pak až Instagram jsem se podívala. Když jsem vzal telefon do ruky. Tak už ho nedal z ruky. To je díky bohu, že jsme tady, protože teď konečně se můžeme bavit. Tak během minuty mi volala babička, to jsem nechápal. On je telefonní ústředné, mu furt někdo volá. Takže mě jakoby furt někdo volal, takže pak jsem volal samozřejmě domů, pak těm kámošům jsme dělali Instagram a samozřejmě ty čísla mě taky zajímaly, takže jedno z prvních co, tak jsem se šel podívat na Instagram, kolik mám. Šel to rolovat. A překvapilo tě to, kolik jsi měl sledující? Překvapilo mě to strašně, protože já jsem odcházel s tisícovkou a... Kolik jsi měl? V tu dobu, když jsem dostal telefon, tak jsem nějakých 50 tisíc. Takže úplně... A kolik jste očekávali takhle, že by vám mohlo narůst? Přece jenom jste měli tu první sérii, která byla měla ty čísla, jaký rostly, tak to očekávání tvoje bylo kolik, když to... Já jsem... Dořeně upřímně, 200 tisíc, 300 tisíc. Ne. Samozřejmě, než jsem odcházel, tak jsem se díval, kolik měli účastníci z první série a tam se to fakt hodně lišilo. Lišilo. A měli tam prostě lidi, kteří měli 40, 80, 100. Prostě nejčastěji se to pohybovalo mezi 50 a 100 tisíci, takže to samý jsem očekával taky u nás. A vlastně naplnilo se to. Jo, tak to já vůbec, protože já naopak si pamatuju ty bombšely, který to právě úplně jako nevyrostlo jim to. A já, když jsem sledovala ten Love Island, tak opravdu ty čísla prostě nerostly, když jsem se takhle koukala. Takže já jsem tam šla úplně s nulovým očekáváním. Já jsem měla nějaký 4000 kousek, tak jsem si říkala třeba 10, 12, 15. A teď máš kolik? Ty 80? Víc. Skoro 90 už máš. Jo. Máš, že Sabče má víc než ty? Jo. Tak jasně, se na ní podívej. Podívej se na mě a podívej se na ní. Jo, no něco kolem toho, no. To je hezký, to je hezký, to zahřeje na srdíčku. Mě by zajímalo, když se podíváme zpátky ještě do vily v rychlosti, tak ty jsi měla jasno teda, když jsi šla do vily. Zbyněk, jednoznačně Zbyněk. No, četl jsem včera nějaký, ale nebyl to bulvárek, bylo to z kontextu, pozor. Ty mlč, Zbyňku. Nebuď jak nebude. Víš, jak to máme. Takže, včera jsem četl nějaký článek na Nově, a že si chce vybrat Kubu a že mu vlastně sundá ten jeho knírek. No, tak pozor. A bude s ním. Já jsem měla dvě varianty. Já jsem věděla, že chci Zbyňu. Ale taky jsem věděla, samozřejmě, že jsem četla komentáře a tak, že Zbyňa a Sárka jsou prostě nejvíc cute a rostomilý pár. A já jsem si říkala, ty krása, to je prostě doma, to se zabiju sama sebe, jestliže tady ty dva od sebe rozdělím. Takže, těsně předtím, než jsem šla do vily, já jsem z toho měla takovej strach, že když pak na mě vyhrkli, koho si chci vybrat, tak já jsem nevěděla, jak to má, protože jak jsem byla na hotelu, byla jsem na cestě, tak jsem neviděla poslední díly. A poslední, co jsem viděla, je, že přišel Kuba jako bombshell a že si vybral Hanku. Ale nevěděla jsem vůbec, jak to mezi sebou mají. Moje taktika byla v jednu chvíli taková, že bych si vybrala Jakuba, ohlela bych mu knír, abych se na něj mohla koukat. Ne, dělala jsem si vybrala bych si Jakuba a přes Jakuba bych se dostala ke Zbyňovi, že bych za ním jako přišla a řekla bych mu, jako, že se mi nechtěla rozdělovat, ale že... Jo, takhle, že prostě jako tak jako by se vzala jo. Nepatrně ale, no, na něj, no. Abys nebyla prostě jo. Za to, že Zbyňku... Jo. Ale pak jsem si říkala, že asi ne, že... Že prostě o to půjdeš rovnou. Že do toho půjdu rovnou a buď to vyjde, nebo to nevyjde. No a ty Zbyňku, ty jsi tam byl vlastně, ty jsi v základní, kolik to byla, desítka? Desítka. V základní desítce. A když jsi tam nastoupil, jsi tam běžel před těma holkama a teď tam na ty holky koukal takhle zprava doleva, tak trkla tě nějaká fakt na první pohled do oka? Ty jsi řekl, ty vole, tak to by mohla být dobrá, Zbyňka, ne? Jsem tam ještě nebyla, jenom ti chci říct, jo, v té desítce. Tak máš slova. Nabyl jsem tam, bylo tam pět holek. A už tam stáli Krištof za Hankou. První, na koho jsem se podíval, byl Krištof. A hele, z holek já jsem vůbec nevěděl, protože to bylo fakt tak rychlý, já jsem jenom koukal, snažil jsem se jakoby sjíždět očima, ale prostě tam byly, že jo, všechny na podpatkách vyprsený, tak prostě já jsem fakt nevěděl. A vlastně potom, až když měl někdo vystoupit, tak jediný, kdo vystoupil, tak byla Sára, tak jsem prostě řekl, když už takhle projevila zájem, tak že jo, to, na, už jen to, že projevila zájem, tak jakoby
tě to nějakým způsobem potěší, takže jsem řekl, proč ne, takže jsem si bral Sáru. Tak to tak jakože ona se... Ale kdyby fakt nevystoupila, tak já bych nevěděl. Já bych prostě na někoho bych se zrovna podíval, řekl bych tak třeba tam. To je hustý, já si to musím být jako, i jako jsi ve stresu, že vlastně teď na ty kluky koukáš, ne? Já jsem byl jako strašně tam... ve stresu, já jsem tam stál vedle Zorky, já jsem se, klepalo se mi koleno, já jsem byl fakt hrozně ve stresu. A říkal jsem si, aspoň ať jedna vystoupí a naštěstí se to stalo a když prostě ta holka projevila zájem, tak jsem si vybral. To je možná lepší je bombšelem, ne? Takže aspoň trošku víš, do čeho jdeš. Protože na začátku přesně se člověk napáruje s někým a pak jak se to všechno jako různě míchá, tak na jednu stranu je to zajímavý, ale jsem ráda, že jsem toho nemusela být součástí a ani by jsem tam nechtěla stát a jako dávat ten krok dopředu, nevím, no. To je lepší přijít, vybrat si, chceš, nechceš, jdeš domů. A teď jsi měla dobrou situaci, že zrovna přišla a rovnou si mohla vybrat. Jo, to byla, to byla hodně dobrá lepší situace. Protože představa, že bych tam přišla třeba jako Saby, druhá, a holky do mě furt jeli a ty teďko budeš mít imunitu, já jí mít nebudu a pozor, koho si vybereš, tak já bych jim dala asi dělo, jako, s mojí povahou. No, jak vlastně ten, jaká pak byla nálada ve vile, samozřejmě v televizi je to jiný potom, když si tam teda přišla, Sára teda byla v tu dobu sama, tak ten vztah, ten trůhelník váš tam... Jak ona třeba na to reagovala? Ona jako jestli... Já jsem se úplně oddálila. Já jsem Zbyňkovi řekla, já jsem si tě vybrala. Ty víš, že tě chci, tak teď si ty vyber a já nebudu dělat vůbec nic. Takže já jsem se úplně vzdálila, takže pro mě to bylo nepříjemný. Všichni říkali, jak je chudák Sára, ale pro mě to bylo nepříjemný, protože oni tam furt spolu chodili, prostě furt se bavili. Jeden večer jsme tam seděli na gauši a oni tam po sobě se ještě plazili a já říkám Tamaře, tak svoji se bude podívej. Jo, protože vlastně ona se mě vybrala a pak za mnou přišel David, jako líbí se ti, říkám, ne, já jsem ji ani neviděl, prostě, že fakt, já jsem byl jsem naštvaný, že se mě vybrala. To vlastně byla první otázka, jestli nejsem naštvaný, že se mě vybrala, já jsem řekl upřímně jsem, ale vlastně nám nejvíc pomohly ty večery, když jsme vlastně spolu usínali, nebo než jsme spolu usnuli, takže jsme se hodně povídali. Ale vlastně fakt, jak říká Sabča, ona mi řekla, vybrala jsem si tě a teď už je to na tobě. A já jsem říkal, jakoby, co je na mě, teď já tady prostě s někým tvořím pár, takže když mi tohle to řekla, tak jsem říkal, tak tady to asi nebude. Jakože to, že se mě vybere dobrý, nějakým způsobem mě to potěšilo, ale nečekají do mě, že se nějak budu snažit. Ale fakt tam byly momenty, kdy jsme se začali víc bavit a mě Sabča jakože strašně bavila. A vlastně každou změnu, co jsem u sebe zaznamenal, jakoby, že vlastně Sabča přišla, řekl jsem Sáře, ale úplně v pohodě, to, že jsem mě vybrala, nic se neděje. Potom jsme se nějak bavili, ve mně už to trošku pohlo, takže jsem šel... A ty šel... zase společný, no jasný, jo. Takže jsem šel za Sárou, říkal jsem jí, hele, mám teďka takový prostě brouka v hlavě, úplně si nejsem jistý. Takže vlastně Sára věděla každou moji změnu. Ona to fakt věděla, v té televizi to vypadalo úplně jinak. Ale Sára moc dobře ví, že každou změnu věděla a vlastně to dopadlo tak, jak to dopadlo. To můžu potvrdit. No, vždycky jak se stříhají, tak jinak vědět. No, oni to fakt, já vím, že Sára ta za mnou chodila pořád, jakože neustále, pak jsme ji spolu leželi v posteli. My ležíme v posteli a nejdu Sáry hlava. Zbyňku, pojď na chvíli dolů a já jenom. Jo. Jo. Jo, jakože fakt najednou, a to mě třeba mrzelo vůči Sáře, nebo z pohledu Sáry, že až když nás někdo rozdělil, tak se jakoby začala snažit. Víš, že předtím to tak nebylo, ale že teďka víš, že jí, když tak řeknu, teď teklo do bod, tak pak až se začala. Takže to mi přišlo takový a zase tam, ne úplně fér. Zase v té vile mi přišlo, že se nedržela zuby nechty, jak někteří účastníci, kteří tam chodili a že, jo, byli, jako ona... že pak jako pochopila, že asi je konec a... Jo, to se mě strašně... Chlapě děti se mi chtěla dát šanci ještě Ráďovi, že to ještě chtěla zkusit, že tam od ní ta snaha byla, ale myslím si, že přesně takhle bych se zachovala i já, že prostě když tam v tu chvíli nikdo není, tak tam člověk asi úplně na sílu se držet nechce. Jo, mně se právě strašně líbilo, jak to vzala, ona vůbec nebyla naštvaná, prostě jo, řekla, naopak nám řekla, že se k sobě hodíme, jo, takže nám to pak jak to vzala, to klubok dolů před ní, to bylo strašně hezký. Ale pak mi kamarádi říkali, že když jsem si teda vybral Sabču, nebo když jsme spolu zůstali, takže děti mi přáli smrt na Instagramu, že to bylo hrozný, že to byl samej hate, každý mě chtěl, nebo ne každý, ale fakt děti, že mi přáli smrt, že to bylo hrozný, že úplně si říkal, to je blázen, jakoby. No, jako, já ještě k tomu, že mi se líbilo, že to jako prostě, jak říkáte, vzala a odešla, než žebrala jako jo, vzala to fakt, o lidi, to o to, aby si ji někdo vybral. Ještě poslední otázka tady k Vile. Jaký pár tam byl pro vás, když jste si fakt nesedli? S jakým párem, s člověkem?
si ten víte, že teď se třeba vídat nechcete po vile. Jo, takže úplně, že bychom se s někým nechtěli vídat, to zase ne. Já si myslím, že jsme se jako všichni respektovali v té skupině. Myslím si, že jsme si asi nejmín jsme se bavili a nejmín tak nějak jsme si měli co říct s Kubou a s Hankou. Jo, takže u mě to šlo asi vidět, že jak Hanka dělala nějaký ty přešlapy, tak já jsem si nesedl jakoby s Hankou. S Kubou jsem byl vždycky v pohodě, ale pak se tam stal nějaký zlom, když já jsem řekl vlastně nějaký svůj názor na Hanku a Kuba se najednou, viděl jsem, že se najednou se mnou přestává bavit. Takže trošku mě to zamrzelo, ale že já tam nejsem o to, abych prostě přemluvil nějakého člověka a jakoby chápu, že chtěl Hanku bránit, ale od té doby vlastně, co jsem vyjádřil nějaký svůj názor vůči Hance, tak Kuba se jakoby, nechci říkat, že mě odstřihnul, ale šlo hrozně poznat, že už to není takový, jak to bylo doposud. Je prostě se ho tak Hanka tak no, dala kolem, jako, prostě na to řekl, já to bránil, můžu říct. Hodně jí bránil, hodně jí bránil. Jo, to je hezký, to říkám, že je hezký. Ty to vůbec neděláš, Zbyňku. Jo, Zbyňku, no, prostě strašný, opravdu. Jo, fakt, takže jenom fakt šlo hrozně vidět, já jsem to hrozně poznal, že už to není takový, jaký to bylo doposud. Tak ty vztahy takový jsou. Jo, ale takže jo, jsme vlastně, já nevím, kolik nás tam bylo, ale prostě neustále se stejnýma lidma na té vile a je jasný, že si nemůže sjet úplně každý se všema. Takže... No jo, je to tak. A jak řekla vlastně i Hanka, že to je oboustranný, si myslím, takže... Jo, jo, to řekla v nějakým taky zpomotu, to je oboustranný, no, no tak jo. Aspoň jste na jedný ale zajímalo by mě, proč je to oboustranný, protože... My jsme tomu řekli vždycky důvod, my jsme ale vždycky oni vlastně řekli důvod, nikdy žádnej neřekli, jako by, takže já vlastně ani nevím. Já nechápu jen, jakoby, já taky nevím, proč jako oni si nesedli s náma. To, že jsem řekl jenom nějaký svůj názor na Hanku a tak najednou řekne, je to oboustranný, víš, že prostě doteď nevím důvod, proč je to oboustranný. Protože my jsme řekli nějaký svůj názor na ně, ale neslyšel jsem názor od nich, na nás. No tak třeba jsi říkal, co máš na srdci, no, tak to občas někteří lidi nechtějí slyšet, že jo? No, asi. Bohužel, nechtějí a neunesou to. No mě zajímá vlastně, vy jste se vrátili zpátky z vily, jste tady už, dá se říct, mezi lidma, žijete zase zpátky svůj život, který se vám i evidentně změnil. Jaký jsou vaše plány, jako teď do budoucna, co se týče, vy máte, že jo, sociální sítě, to je jeden teď, jako... dnes z možností, z věcí, která vás nějakým způsobem může živit nebo vás živí. A hlavně důležité udržovat si nějak ty sledující a pravidelnou aktivitu na sociálních sítích. Plánujete třeba také teď s účastníkama, nebo tak já viděl, že na TikToku kolou vydali, natáčíte hodně s Davidem a s Natálí nějaký videa. Tak už jste to řešil něco, byste spojil nějaký content, nebo jestli budete točit na YouTube, rozjedete ten TikTok víc společně. Je přece jenom vlastně ty společní videa s těma lidma z toho 100 live islandů fungují hodně, číselně to má neuvěřitelně počet lajků, zlídnutí, tak jestli jste se o tom už bavili s někým, nebo s Davidem, s Natálí? Já si myslím, že všechno, co takhle točíme nebo děláme za mě, myslím si, že i za Zbindu zatím nemá žádný cíl, aby to mělo sledovanost. Že zatím všechno, co děláme, je protože nás to baví, s těma lidma bychom se sešli, kdybychom telefony neměli, takže určitě se s nima vídat chceme, ne kvůli tomu, aby jsme s nima tvořili content, ale protože jsme si fakt s některýma sedli. A co se týká toho Instagramu, jak říkám, pro mě je to nový, takže já úplně do toho nechci vlítnout, že bych teďko brala každou spolupráci, která mi přijde a poprděla se z nějakých peněz z toho. Nechám si to uležet. Když mě osloví něco, co používám a co mám ráda, tak nevidím důvod, proč to jakoby nezdílet a proč to nevzít, ale nechci určitě dělat... reklamu, pane bože, na plenky pro děti, jo, nebo prostě jako žádný kraviny. Vzít to na, tak nějak jako s úctou, s pokorou se do toho jako vložit přirozeně a ne na sílu a uvidíme, jestli z toho něco vznikne nebo ne. Já si myslím, že oba dva umíme dělat i spoustu jiných věcí než jenom Instagram, takže to není naše jediná jako cesta. Zbyňku? Zbyňku, ty mlč. Takže tak. Ne, můžeš to vidět. Můžu. Jo, fakt? Jo. Dobrý, tak můžu. Hele. Proti sobě to se nebojte, že nasáhnu, to se neboj, to není problém. Stačí říct, pane Vlček. Já budu Zbyňkovi dělat manažerku, protože Zbyně je měkej. Zbyňa, těžko se mu říká, ne, víc Zbyňo. Už si říkal, že nechceš nic říct. Nechci tiskat do řeči. Ale mohl bys. Pan Vlček je trošku nervózní. A... už můžeš. Už můžu. Takže nějaký ty plány v nejbližší době úplně zatím nemám.
třeba jak jsi říkal ten YouTube, tak už jsme se o tom bavili se Sabčou, že bychom něco chtěli dělat, ale my se v tom fakt neumíme zatím pohybovat, ale do budoucna bychom něco chtěli takového dělat, nějaký třeba denní vlogy, takže nějaký tenhle návrh tam byl. Potom ten TikTok bych chtěl taky určitě využít, zatím jak říkala Sabča, že to, že něco natočíme, to nemá absolutně žádný, nemáme v tom vlastně žádný cíl, čeho bychom chtěli dosáhnout. To jsou prostě srandovní videa, které se teďka chytají, protože vlastně jsme krátce po návratu a má to prostě hype, který vlastně bude postupně odeznívat. Ale co bych hrozně chtěl ještě dělat, tak je to MMA. A chtěl bych vlastně do toho fakt jít na 100% a střihnout si nějaký zápas. Takže samozřejmě udržovat ten Instagram, ale ještě, tak jak říkala Sabča, nějaký ty spolupráce, taky nechcem brát úplně všechno, protože těch nabídek je hodně, ale chceme si fakt vybrat jenom něco, čemu se věnujeme. Hlavně chtěli jsme se zaměřit na nějaký vlastně to, co děláme, takže oba sportujeme, takže nějaký věci spojený s sportem. Tancování nějaký. Jo, a zdravý, vlastně zdravý životní styl. Takže směřovat to vlastně k těm věcem, ale taky bych si vlastně tomu MMA chtěl hodně věnovat. Tak si ložte nějaký jako Sába z Biňa Dance, ne? Nějaký trend udělat. Já bych to kazil. Pozor, je tady od Bindi padla jeden návrh na to, co bychom mohli dělat, co moc lidí tady v Česku nemá. Takže uvidíme, jestli se... Já podle mě vůbec nevím, o čem mluvím, to nevadí, lásko. No, o tom, co se bavili. Takže možná máme v plánu něco, co se týká sportu, co bychom chtěli. Není to oblečení, boty a nic podobného. Takže něco toto. Ale třeba ten společný taneček byste si udělali pro děcka, by vás označovali, by se to sdílelo. Já jsem říkal hlavně Sabča, ať dělá TikToky s tanečkama, protože já to miluju, když tam dělal nějaký tanečky, tak úplně jsem z toho byl hotovej. No? A vím, že by se to určitě chytlo. Protože taky nevím, samozřejmě pár lidí tady dělá, ale ty Sabčiny pohyby jsou úplně na jiným levelu. Jo, ta kamera nestíhá na tom Life Islandu, jako tam, no, když tancovala, ta kamera takhle. No viděl jsi, já jsem úplně, jak se někdo. No tak ty jsi byl úplně rudý, ty vůbec nevěděl o světě. Já jsem ty jsi byl úplně. No, k tomu MMA, na internetu, na TikToku i na Instagramu kolovalo video, jak si dáváš, jak se, ne hrotíte, ale máte výměnu názorů s jedným nejmenovaným youtuberem, který čeká, který už má jeden zápas tady v organizaci v Clash of the Stars. Jak to vzniklo, ten spor mezi váma? A co na to říká Sabča? Že by si se případně mohl jí mlátit do klece. Tak hele, já už mám za sebou zápasy, takže já už jsem se mlátil v kleci. Ale ten sport, to vzniklo tak, že já jsem měl vždycky na nějaký svůj názor, nebyl úplně pozitivní a už jsem mu psal vlastně na Instagram dřív. A vlastně teď, když jsem se vrátil, vzal jsem si do ruky mobil, tak jsem volal tomu kámošovi a on říkal, že mi něco psal a že už něco jakoby rozjíždí, že už něco s ním domlouval. Tak já jsem se vlastně podíval, co si psali a musím ocenit, že vlastně on mi napsal i přes to, co jsem mu dřív psal, takže nám to se Sabčou přeje a že nám fandí v Love Islandu. Ale prostě furt nedokážu říct, že to je vlastně ten správný člověk jakoby pro mě. Proto jsem ho vlastně nějakým způsobem vyzval, on se toho hnedka chytil. Ale vlastně včera jsme se o tomhle bavili. Ano, včera jsme se o tomhle bavili a to bych chtěla doříct já. No Sabčo, můžeš? Já tady v tom Zbindu určitě chci podporovat. Je to sport a já jsem strašně ráda, že dělá něco, co ho baví. Ale radši bych ho podporovala třeba v organizaci, jako je Octagon. A ne Clash of the Stars. Takže v téhle organizaci já bych úplně nechtěla, aby s tím byl Zbindě nějak jako spojovaný, protože přece jenom lidi obecně to berou jako extrémní prostě... Bizár. Extrémní bizár. Všichni se tomu smějou. Ano, Zbindě mi furt říká, že to je rozdělený na dvě půlky, že to je na ten bizár a lidi, co opravdu trénujou. Já jako úplnej like, to mám spojený celý jako bizár, takže já bych strašně ráda Zbindě podpořila třeba zrovna v Oktagonu nebo v něčem takovým, co je za mě takový jako wow. No, máš tomu nějaký komentář? Ne, tak přesně jak říká Sabča, protože tam se, když se řekne Clash of the Stars, tak úplně like si řekne, je to bizar a jo, prostě spojí se s tím polštářový bitky, potom prostě nějaký influenceři, kteří se tomu v životě nevěnovali. Ale vlastně jsou tam dva typy lidí, jsou tam ti, co dělají bizar a ti, co prostě moc netrénují a mají z toho srandu, jdou tam jenom kvůli penězům, ale pak je ta druhá skupina a to jsou ti lidi, kteří fakt trénují. Byl tam, myslím, že nějaký mistr světa v tajském boxu.
Takže fakt jsou tam takovýhle dvě skupiny lidí, ale obyčejný laik si řekne prostě, že to je bizár. Takže nějaká nabídka už padla, ale fakt jsem včera nad tím přemýšlel a ještě úplně nevím. Tak ty jsi jediný, kdo takhle jako tady má nějaký jako potenciální zápasy, ale i tvůj kamarád, váš kamarád, David Vytásek. Ten už si dal i stare down dokonce, jsem viděl. Ten už si dal i stare down, taky s jedním takovým youtuberem, který má za sebou zápas. Protože ono to vlastně vzniklo už na vile, protože že měl jsem na nějakou posilovnu. My jste tam pořád boxovali. Jo, a já jsem vlastně poprosil, jestli by nám mohli dát boxérky a lapy, protože prostě já to, nebyl jsem jediný, který se tomu věnuje, ještě i Krištof se tomu věnoval. A postupně vlastně i Davida jsme do toho zapojili, a nejen Davida, pak jsme vlastně boxovali úplně všichni a strašně nás to bavilo, takže už vlastně tenhle nápad vznikl tam na vile, že bychom si mohli někde střihnout zápas. Vlastně bavili jsme se o pár organizacích, ale vlastně kleško to bylo, jen jsme se vrátili a hned ty byli první, kdo se nám ozvali, že jo. Takže oni se vám ozvali přímo, Clash of the Stars se vám ozvalo? Jo. Nabídli vám ten zápas? Jo. Takže už ta nabídka je jako na stole nějakým způsobem a ty přemýšlíte, jestli do toho jde, nebo ne. Tak, přesně tak. Ale tvůj soupeř jako by do toho moc nechtěl jít, ne? Kdo se bojí? Můj soupeř do toho moc nechtěl jít, vlastně furt říkal, že jsem nějaký... Profík. Já nejsem profík, já jsem amatér, tohle ale... Říkám, co on říkal, že jsem profík, pak že jsem na něj moc těžkej, což je blbost, vážíme stejně. Blbost. Potom, že jsem na něj moc vysoký, ale o to jsou váhové kategorie, on se jde vidět, že se v tom úplně neumí ještě pohybovat. Takže jo, potom, že jsem mistr republiky v judu. A no, to on vytahoval, no. To furt vytahoval, takže on se furt tak kolem toho kličkoval, ale jakoby... Já jsem ho vyzval, on se toho chytil, ale fakt to, myslím si, že to asi nedopadne. No. On se na tom dělal asi views, ne? Trošku taky. Pak. Je to možný. Reakce? 100%. No. Užil si na tom. No ale to vlastně ten váš kamarád, David Vytásek, tak on, vy jste natočili společně i video na TikToku reakční na něj, kdy on, to byl z nějaký pozvánky na nějakou akci, na jeho bílý zuby, jaký si nechal udělat uměle v Turecku. Na TikToku to video kolovalo. Jestli víš, co myslím. Teďka úplně nevím. To jak je venku? To jak je z Bindě venku? Ne, tam je parta lidí z Life Islandu. Fuck. Já bych to zkusil někde pak to video najít. No, on tam je kus ukázky toho videa. Aha. A pak je to sestříhnutý na vás, jak se smějete. Aha. Tak to nevím. To nevíte, jo? Ne. To mělo strašný hype, to má asi 40 000 lajků to mělo. Cože? No. To nevíte. Aha. A je možný, že to je třeba nějakého fake profilu a že to je sestřihnutý. Pak se na to podíváme. Tak se na to podíváme. Chceme vidět. Tam je vlastně záběr takhle jakoby na zuby jeho bílý a pak vy jak takhle se mu smějete. Jo, aha, tak to vůbec nevím. A tak třeba někdo to sestřihnul někdo. No. Tak to nám. Co se ze sociálníma sítěma váží, hlavně jako na TikToku, tak jsou hejty. I na Facebooku. Převažují víc hejty nebo pozitivní zprávy, které vám chodí do direktu? A nejenom do direktu, ale třeba v komentářích, na videích, na fotkách. Tak teďko určitě po tom návratu jsou to pozitivní zprávy, což jsem moc nečekala. Ale když jsem zabrůzdala nějak jako do komentářů hodně z historie, když jsem přišla vlastně do vily, tak to byl samý hejt. To bylo strašný. Ať už to, že jsem vlastně rozdělila jakoby oblíbený pár, ať už nějaká prezentace, ať už to, jak jakoby holky tam o mě něco říkali vlastně ve vile, teď divák se třeba připojil k tomu názoru, že jo, to si myslím taky, ona se opravdu takhle chová, namyšlená, tady to. Takže ze začátku to byly extrémní hejty, ale teďkonc po tom návratu je vtipný, jak se to úplně otočilo, ale že úplně. A fakt, jestli jsem měla dvě negativní zprávy v komentech, teda jako ve zprávách, a těch zpráv je to strašně moc. Extrémně moc. A samý krásný. A dvě teda takový, že ne škaredý, ale takový rejpavý. Úplně to samý. Máš to stejný zbínku? Mám to stejný, protože teďka musí, jsou to... Že musí. Ne, že protože musí. Teďka to jsou vlastně fakt na Instagramu jenom pozitivní zprávy, ty lidi nám to přejou, ale jak jsem říkal, že ty děti mi třeba přáli smrt, takže myslím, že největší hejt jsem měl, když jsem se jakoby rozhodl vybrat Sabčinu se Sáry, no. Takže tam jsem měl prý obrovský hejt, ale
Samozřejmě v těch komentářích jsou nějaký hejty. Já se na to podívám, ale já nejsem takový, jo, že... Jo, v těch komentářích jo. Já nejsem takový, že prostě bych se nad tím zastavila. Ale co se týká těch zpráv, tak to ne. Ale třeba hrozně moc mám zpráv, že ze začátku jsem tě neměla ráda, jsi mi nesympatická, ale a pak hezká slohovka, že se to jako změnilo. Tak by mě zajímalo, kde vlastně tam v těch jako pořadech nastal ten zvrat, kdy se to u lidí jako přehouplo. Jak jsem mohla být extrémně nesympatická a jak mě teď můžou psát, že mě milujou? Ty stejný lidi. Hmm. Já si myslím, že to je tím, že tam přijdeš jako nová, rozbiješ právě ten pár a teď to je. Takže ty negativní zprávy většinou byly na nějaký reakce, na nějaký chování, co jsme měli ve vile a těm lidem se to úplně nelíbilo. Takže to vždycky ty negativní byly na nějakou teda reakce na to dané chování, ale vlastně celkově, když teďka vyjdeme, tak to už jenom pozitivní. Teďka se fakt já myslím, že ani v žádostech se neviděl nějaký hejt, takže... Kolik vám takhle denně chodí zpráv? Odpovídáte na zprávy, nebo je to těžký, nebo jak to máte? Protože třeba zvyčajně lidi na to neodpovídá, vůbec to přehlíží, dá zobra, dá srdíčko, nazdár. My odpovídáme, snažíme se. Já ani nevím, jestli to jde spočítat, ty zprávy. Fakt jich je, já si myslím, že tisíce. Podle mě bude dvojciferný číslo. To rozhodně, ale fakt, že já se snažím odpovídat, nejen já. Jo, my odpovídáme. My odpovídáme a taky. A občas máme... i voláme s těma lidma, tak to je sranda. Já jsem dokojela v autě a já nemám zakázaný, aby mě přidávali do skupinek a tady to vůbec nic tam nemám. Nejenom mi volá nějaký jméno na Instagram, tak to zvednu. A holčička. Ahoj Sabi, mamka ani taťka nejsou doma a moje nejlepší kamarádka mi teď napsala, že se mnou nechce bavit, co mám dělat. A teď já v tom autě si říkám, tyjo, to je... Jako dobře, je to trošku strašidelný, ale je to hustý, že prostě cizí člověk má potřebu jako s váma svěřit a pro ní je to velký problém samozřejmě. To, že nebudu soudit, jak to vnímám já, ale pro toho člověka je v tu chvíli hrozný problém a svěří se zrovna vám. A kolikrát se snažím odpovídat přesně i konkrétně, že já nevím, někdo se mi tam ptal něco ohledně vlasů, nějaký jako masky tady to, tak to jako rozebíráme. Samozřejmě, že nejde úplně na všechno, ale když už člověk odpovídá, tak to určitě není jenom double kliknutí na dát srdíčko zprávě, ale aspoň tu větu, dvě tam jako hodit, no, když oni si dají s tím tu práci. A když si dají i tu práci s tím nám vytvářet tady ty edity, se tomu říká? Edity? Ano, to edity. Jsou tak propracované edity. Normálně to je musí dát jako tolik času nám udělat takový hezký edit, to je fakt hustý. Jo, fakt na ty edity se díváme a jak je to propracované. Jo, úplně, sama bych to nezvládla udělat takovýhle edit. Tam přidají efektivy. Jo, to jako, fakt hustý. Fakt hezký, jo. Takže jako... Oni ty lidi nám to posílají, oni ví, že se na to díváme. Jo, vždycky jo. Jim prostě na to zareagujeme a už jen to, že jim odpovíme, tak oni jsou z toho úplně, že wow, on mi fakt odpověděl. Je to takže tahle ta zpětná vazba, to je fakt něco neuvěřitelného. Mě to baví odpovídat. Samozřejmě, že zatím jsem odepsal všem, protože je to strašně moc, ale každý den pár lidem odepíšu. Kolik tak zpráv denně odepíšu? Na kolik tak zpráv nebo v žádostech? Záleží od toho asi, jaký máme program. Třeba když jsme spolu, tak se snažíme zas to tak s tím telefonem nehrotit, ale když spolu nejsme, tak jo, myslím si, že třeba, já nevím, kolik můžeme odbavit, 50? Může být asi. Protože taky včera jsem měl půl hodinky čas, tak jenom půl hodinky jsem si dal čas na to, že jim budu odepisovat a já nevím, kolik jsem za tu půl hodinku stihl lidí. To nevím, to bych kecal. Ale může to být kolem těch 50 asi. No a váš čas teda, jak často jste spolu takhle v týdnu? No tak my spolu momentálně bydlíme. A? Takže jsme spolu furt. Takže jste spolu 24. No, teď viděla ses, no, takže jsme spolu furt. Jo, teďka fakt tak to znamená, že musíš reagovat stejně, nebo co? Tak, jak jsme se vrátili, tak já jsem jel vlastně domů, bylo to na dva dny. Do Kozlova. Jenom si zabalit věci. A nabalil jsem si kufry a hned jsem jel za Sabčou a od té doby jsme spolu pořád. Ty jsi říkal, že studuješ, nebo studoval jsi před Love Islandem. Studuješ dále, nebo jsi přerušil studium? Nepřerušil jsem. Snažil jsem se vlastně předtím, než jsem měl na Love Island, tak jsem se snažil přerušit. Akorát mi řekli, že tohle to není důvod pro přerušení. Takže... Ty jsi měl čunky na Kanárech. Bohužel teda ne. Bohužel, no. Bylo tam, myslím, že v podmínkách bylo jen, kdyby byl těhotný, nebo něco takového. Co? Jo, fakt, jsem to četl. Takže tohle to nehrozilo, takže mě řekli, že tohle to není důvod pro přerušení. Jsi byl těhotný. Když jsi byl těhotný, Zbyňku? Já jsem byl těhotný. No jasný. No jasný, no, jsem byl. Ale v té době jsem nebyl. Jsem poslal do školy. Kamarád ti to mohl poslat, mohl tady poslat do školy, no a mě by se stará, no. Takže vlastně já jsem psal jednotlivým učitelům
a vlastně obeznámil jsem je s tím, že vlastně můžu přijet za týden, můžu přijet za dva měsíce, nakonec jsem přijel za dva měsíce a do školy se chystám jet zítra, poprvé vlastně po návratu a vlastně zjistit to, jestli ještě vůbec studuju nebo ne, jestli se mnou počítají nebo ne, takže vlastně zítra to mám v plánu a jsem na to zvědavý, protože bych to chtěl dokončit, protože vlastně ten letos mám dělat bakaláře a nějakým způsobem bych to chtěl dokončit. Bez tebe BC, jo, možná. Možná, jo. Na jaký jsi škole vlastně, jaký studuješ? Na policejní akademii. No tak policaj, jsi možná policajta. Ne, nechci jít policaj, ne. Jako studuju policejní generál. No. Generál influencer. A to tak policejní influencer, to není špatný, ne? No. Budeš moc dělat policie. Na dálnici, tak to budeš tam měřit, budeš mávat a budu stavovat auta a budu na tebe troubit všichni. Jo. No uvidíme, no, kam se ještě dostanu. Zapčo, ty studuješ nebo ne teď? Ty už se věnuješ čistě jenom své práci. No? Takže policetka, a já nevím, komu volá. Pardon, mě si to nějak neruší. To je pokuta 500. Druhý obor už je za 2000. Když jste stáli ve finále, tam vlastně Martin s Lucí byli třetí a ty jste tam stáli s tím Kristof a Denisa a vy jste tam stáli. No. Ty jsi říkal na začátku, že vlastně jeden z hlavních cílů bylo, že bys rád vyhrál. Ne, že bych rád vyhrál. Ty peníze, že jsou motivace. Peníze. Peníze, tak respektive, peníze jsou motivace. Když jste tam stáli, tak jaký myšlenky vám probíhaly hlavou? Je to už tak blízko, že buď to fakt budu mít, nebo je to takhle, jak říkáš, já jsem tam šel kvůli penězům, ale jak, nebo ne, že jenom kvůli penězům. Tak asi, že jsi tam zamiloval, že teď to bylo. Jo, a vlastně, jak přišla Sapča, tak mě už vlastně to, jak jsem tam šel vlastně motivace peníze, tak jak jsem se sedl ze Sapčou, tak to neslyšelo úplně, jo, šlo to úplně stranou. A ty peníze už mi byly úplně jedno. Ten kluk ještě nevěděl, co hledal vůbec, on byl zmatený. Fakt jsem byl zmatený. No, občas se tam připadal, že to bylo u těba přijel Sapča, no, ne, no, ale zbyt mě už to. Takže vlastně, jak přišla, tak nějaký ty motivace peníze, to šlo úplně stranou a už mi to bylo úplně jedno. A to, že když jsme tam stáli v ten daný moment, mě bylo fakt úplně jedno, kdo vyhraje. Protože pak už jsem ke konci říkal, že vlastně to, co jsem tady chtěl, tak jsem našel, když to nedává smysl, že jsem chtěl ty peníze za jakoby, ale pak ve mně se to tak změnilo a otočilo, tak prostě nám už to bylo úplně jedno. A to, že jsme tam stáli a pak řekli Denisa a Krištof, že vyhráli, já jsem byl úplně šťastný, hned jsme objali a fakt jsem byl jasně úsměv na tváři. A já si myslím, že to druhé místo je takový jako nejlepší, protože mně přijde, že na ty výherce je strašný tlak, že měli to vyhrát tady ty, vy jste to neměli vyhrát, lidi se najednou zbouřej a když se nedej bože třeba někdy rozejdou, tak no a oni spolu tam ty ještě jsou a to byly druhý a vy jste se rozešli. Přijde mi to extrémní tlak. Hrozně jako jim nezávidím teď tu situaci, kterou tak nějak jako vnímám, která je kolem mě, že ne, vy jste to měli vyhrát, my jsme fandili vám, že najednou jak kdyby to druhé místo je takový jako, jo, je to kousek, ale mně to přijde jako, já jsem jako ráda za to, jak to dopadlo. A upřímně jsem si ani nemyslela, jestli dostaneme takhle daleko, protože tím, jak jsme se k sobě se Zbyňou chovali, tak jsem si říkala, že mi jasný, že strašně moc lidem to nebude sympatický. Že opravdu do sebe občas jako jedem, že jsme na sebe kolikrát, děláme si srandu, děláme prostě furt vtípky, nesedíme tam jako a nevyznáváme si lásku. No, samý pusinky. A já jsem do toho šla i s tím, že já nepotřebuju se tam prostě jako s ním cucat na každém rohu, tady pod kamerou a při hře. Já jsem, když jsme hráli hru a já viděla, že ta pusa se bude natáčet, tak Zbyňa špulil. A já jsem dělala jenom. Jo, ona mě ani pusu nedala, takže. Ale ona mi hnedka první noc řekla, že nečekej, že tady byste ho budu líbat na kamerách. Protože vlastně ona viděla to, co je v té televizi. No. Ona říkala, že když to tam jsou ty zpomalený záběry no, a jak to blízká, jak se ty dva lidi jazyky až do krku. No. To je strašně říkala, vidět. Že to dělat nebude. Jo. Takže já jsem, s tím byl, já jsem s tím byl obeznámený první den. Takže mohli jsme působit jako kamarádi, mohli jsme působit nevyspělé, mohli jsme působit, že se až močkárlíme. My jsme byli jeden podle mě z mála párů, který se pohádal kvůli tomu, že nám na sobě něco vadilo. Jo, všichni se tady tomu podle mě hodně vyhejbali po chybu, že tam všichni si sedli na 100%. Mě Zbyňa v něčem štval, jdu, řeknu mu to. Dobrý, občas jsem přišla trošku později, takže to byla trošku vyhrocenější situace, ale řekla jsem ti to, že jako jsme se nebali pohádat se a já přesně jsem věděla, že když budu ve vile hrát, že tady to mi nevadí, teď to překousnu, že Zbyňa takové je, takže pak venku to bude prostě extrémní facka pro něj, jako když mu to najednou začnu jako vpalovat, že teď mi vadí tohle. Jsem to všechno řekla,
Bylo trošku drámo, ale bylo to dobrý. Drámo jsme měli několikrát. Třeba, že se stříhali, nebo ještě se občas stříhala, viď? No, ale to jsem hrál jenom. Bože, já jsem se tak snažila. Já jsem musel být takový přísnější a povedlo se mi tam. Že no to bylo hodně, jako to ještě, až mi tě bylo líto. Já jsem držela, já jsem držela. A já jsem, protože ona fakt byla do posud netrpělivá a já jsem tam na ní byl hnusnej a ona. Prosím tě, lásko, sedni si, já tě ostříhám. A opět říkám, už běž, protože fakt mi to bude stěžovala. Ale nakonec se, ne že, nakonec se vlastně, já nevím, jak tam bylo už, myslím, viděli jsme ten díl nebo ne? Protože vlastně, já myslím, že ona, jo, ty jsi jednou odešla, ale pak se zase zvrátila a já jsem před ní musel bouchnout dveřma, protože... Jo, to tam nebylo. Jo, já jsem se pak nakonec zvrátila a on mě vystrčil si koupelny ven a před nosem mi zabouch dveře a tam jenom zůstala takhle stát. A mám pocit, že jsem plakala. Jo, a pro mě už to tam nedali, protože jo, jsem tam brečela tolikrát, že už říkali, že mi to neudělají. A říkám, co děláš, prostě už běž. A tak jak jsem vrátila, tak jsem jí odstrčil a bouchal jsem hraní dveřma. Pak mi to JK jakože pokazil, ten mi tam fakt dal laku, aby to vypadalo, že mě jo, to vystříhala. To bylo hrozný. Pak mi dal čelenku, že ať vůbec neukazuje, jak to vypadá. Pak jsem za ní šel ven, ona jakože, a teď jsi nejlehezký, že nejlehezký, říkám, teď se na ně podívej, jak to vypadá. A říkám, prosím tě, běž, nechci s tebou bavit, ona, takhle řešíš problémy, říkám, jo. To se to bylo v televizi, takhle řešíš problémy. Jo, a říkám, prosím tě, běž. Ale škoda, že tam nebylo, nebo možná díky bohu, protože opravdu ty plačící scénky tam byly pak nějak už moc často na můj vkus, na to, že jako moc, jako, no, i když brečím často. A tak emoce patří život. Jo. Ale za těma dveřma to bylo fakt vtipný, jenom to moje klasické svěšení hlavy, obočí do vlnkova tě. Takže tohle je tvoje práce, co má na hlavě teď? Jo. A to je docela dobrý. Fakt, předtím to měl už fakt hrozný, než jsem ostře, už toho měl úplně. Zadu. To je moje práce, no. Když to je dobrý, tak od Barbara skoro. Vím. Jo. No, jo, ale fakt to ostřeho nádherný, já jsem akorát musel hrát. Fakt mi bylo strašně líto, vždycky pak odešla. My jsme se s Jakeem úplně začali tlemit, říkám, mě už je strašně líto, už to potřebuju říct. Ale vydržel jsem až do konce a pak zase zbrečel, jsem ti to řekl, ale to už bylo rado. Štěstím. Štěstí by bylo nebo? Jo, jo, to už jsem byla, tyjo, mě spadl takový kam ze srdce, protože on to měl fakt škaredý. A jsem si říkala, co se mu to udělala. Tohle mu nemůžu říct, to je fakt šílený, já už ho nechci. Já už ho nechci. Já jsem zapračil, Jakey mi to úplně zkazil. A ty takovýhle jsi to neměl, jsem začal. Říkám, Jakey mi na to ani nešál. A já úplně. Pak to furt řešila, vlastně probírala se furt s holkama. No jasně, já jsem... Ale tak vlastně museli jsme nám to nějak vrátit. A jak dlouho jste to drželi? Protože v televizi to bylo vlastně jako během 10 minut, 15 minut se to odehrálo. Jo, bylo to krátký. Holky to na nás dělali, myslím, že dopoledne. Jenom dopoledne. A my jsme to na vás dělali odpoledne. Tak dvě hoďky. Zhruba tak. Ještě v rychlosti, vám se stala na začátku taková, to jste tam už byla, jak byla ta evakuace vás vily, jak tam přišla? Ne, to jsem ještě to jsem letěla zrovna. To jsem příjemný, ale docela. Velmi příjemný. Jak dlouho jste byli mimo vilu? Bo co vám řekli, jako, že se řítí jako tady tornádo, že možná to nedotočíte? Jo, říkali se nám, že se něco vlastně blíží a myslím, že pak vedle nás taky byla vila, kde se něco natáčelo a už říkali vlastně, že už i tam museli jít pryč a vlastně pak začalo fakt hodně pršet, museli vlastně odjednat všechny kamery, takže se tam vlastně nedalo natáčet, tak nás dali vlastně do jináčí vily, tam nám řekli den, dva, počítejte s tím tak a nakonec jsme tam myslím, že spali dvě noci, že to bylo na tři dny. A... To byl nějaký apartmán, ne? Ale to nebyla nějaká vila. Jako... Byla to možná asi apartmán. Vlastně bylo tam úplně všechno, co jsme potřebovali. Byly tam myslím, že tři ložnice, kuchyň, byl tam i obyvák. Nenazval bych to úplně vilou, ale vlastně bylo tam všechno, co jsme potřebovali. A myslím, že jsme tam spali ty dvě noci. No. A co jste tam dělali celou dobu? Co jsme tam dělali? Bez mobilu se dali jako... Tak bez mobilu jsme byli i na vile. Hele, oni pro nás vždycky měli nějaký plán, takže... Potom první noc jsme tam jenom, teda první den jsme tam přišli, natočili jsme nějaký příchod, jak vlastně jenom do postele, že jsme vlastně přišli hodně pozdě v noci a druhý den už jsme vlastně natáčeli, že my budeme vařit pro holky, holky pro nás. Mm-hmm. Potom večer, že se uvidíme vlastně přes televizi, že jsme si volali. Takže ten program tam pořád byl, pořád pro nás něco připravovali, takže tam nebyla prostě chvilka, že bychom se zasnudili. Co je hustý, to já si to nemůžu jako představit. A dali vám tam nějaké jako hry společenské, nebo vůbec, jako, že to si ne, to chcete? Ne, nedali. To se hrál jako kámenučky, jako před hráli jsme činčongy a nějaké takové věci. Vždycky. Ne, to se nehráli. To jsem tam přinesla já, vy jste to znali, ale nikoho to nenapadlo si to zahrát. Něco jsme si, myslím, že fakt tam nebylo chvíle, že bychom se nudili. Nebo možná jo, ale fakt jenom na chvilku, že pokaždý ten program pro nás připravili. Co vás teď do budoucna čeká?
Jaký máte teď vize, plány? Tak budou Vánoce, dárky, rodina a tak dále, cukrovičko. Čeká nás práce na našem vztahu. Budovat? Budovat náš vztah. No, určitě Vánoce, jak říkáš, točíme teďko aftery, budeme točit už nějaký vánoční speciál, takže si myslím, že... Jo, Love Island bude nějaký Christmas. Jo, tam se uvidíme vlastně všichni vlastně pokupě. Ale není to teda nějaký afiko zatím, takže nevím. Ale bude se. Ale myslím si, že jo. Že se bude natáčet. Takže zatím to vypadá to, že se furt budeme takhle držet v tom našem Love Islandiáckém kruhu, za což jsem ráda. Pak Vánoce, nový rok, no a pak nevím. Pak čus, Vindio. No, takže, je čas jsem dělat pápa. Ale říkám, no, do konce roku zhruba. Ne, takže ty plány, já úplně plány dopředu nemám, ale... Takže jak se probudíš, to uvidíš. No, budu mít zbalený věci, nebo ne. No a to je přesně ten humor, který strašně moc lidí nechápe a kvůli kterýmu prostě... Je mi jasný, že se lidi asi třeba i dělají na takový dva tábory, že pro někoho už je to moc tohle si dělat srandu. No, oni to prostě nechápou. Pro nás je to no. OK. Jako. Jo, jsou prostě ty lidi svý. No. Poslední taková otázka, nebo spíš taková činnost. Vydejte své telefonní mobily na stůl. Já ho nemám u sebe, protože nejsem závislá, jak tady někdo. Ale když ho můžeš mít u sebe. Jak tady někdo? Jak tady já, někdo? Já ho nemám u sebe, já mám v tašce, takže asi pro něj. Pozor na kameru, tohle schodíš jenom. Tak, vyndáme si své telefonní mobily, otevřeme aplikaci TikTok a ukažte do kamery svůj poslední uložený koncept, který máte. Já, i tak to se trošku bojím. No to se boj, kamera už tady, máš tři kamery, jak se jim vyber. Nejlepší je tamhle ta. Telefonu. To jsem, no bože. Koncept, no to Vyněk už ví moc dobře. Tak počkej. Má to nějaký divný, ona nemá, že jo? Ona nemá. Ty nemáš nic uloženýho totiž. No tak to musíš poslední fotku v galerii okay. Ukázat. Nemá, no. Tak ale poslední ty... fotku v galerii. Ukaž to máš ten koncept. Tak to mám s bojonkem. Koncept. Kam ze včerejška. To je do kamerky, to ukažte, prosím. Ze včerejška, maska a bojon. To bylo, hele, 23.8. Jo, to bylo před Love Islandem. To bylo ještě, mini TikToker. To jsem ještě hodně mini TikToker. Tak to bylo, počkej, to jsem hodně sledoval, to jsem měl for you vlastně page, to jsem měl jenom Motivace, fitko, takže... Tak to můžeš ukázat do kamery. Kde ten asi dej na hlavu. Počkej, ještě vám zvýším já. Já, to by bylo dobrý, by to lidi viděli. Tam Andrew... No, to měl... Neboj se to toho. Taková motivní písnička. Jak se mám čeho Takže fakt, byli motivační, já jsem byl fakt nastavený úplně... Já jsem furt sledoval motivační, že to jsou motivační knihy a no, hodně jsem cvičil a napadlo mě něco takového udělat, ale nevydal jsem to. Je to hezký. Je to moc hezký. Vydej to. Zbyňku Slabčo, bohužel už jsme u konce, milí Ostrované, zlatíčka jsme u konce. Ještě ne. Já, trhá mi to srdce, strašně moc děkuji, že jste dorazili. My děkujeme. Děkuji mu moc, doufám, že se vám bude dařit. Hodně úspěchů a doufám, že se uvidíme zase někdy. Já taky doufám. Moc děkujeme, že jsme tady mohli být. Taky moc krát děkuji. Mějte se krásně. Ahoj. Děkujeme. Ahoj. Evropa 2.